budu v blbě. Kdo vydrží díl, ne? Kdo no, pak... No, tak začíná. No, tak mám mačka. Jo. Já bych si s Jurem nedal, ale... To bude tak, kdy to končí? To je to úplně v pohodě, ne? No, nechtěj mě. Au. Počkej, kdy to končí? Až ti potečou slzy, tak řekni. Ještě ne, nebo... Jo, počkej, já se trošku ještě šoupnu, ale víc to nejde. Takže ještě nedržím přes to, být na hovno. No já vím, proto se to tak sedlo. Ale jaká to pustí na hovno. Jak řekl tam něco, no to já nevím. Půl drží se, ale dívej, ještě to neuvíba. A jak vám už ho nevíš? Možná rád, ale ono to nejde. Řekni, ať počtí, ty už tam nemá žádný klouby, vole. On má důvodnou ruku, víš, proto to nebolí. Konec. Pátku dám taky. A teď musíme...